didn't even get to run. Hello. I z nic netuší. Lulínek byl větší, ale nechtěl se mi čůrat. Obíchej mě, pojď! Ne, a 2 plus 2 mi pověz, kolko je. 9. Hej ho, mám pupek jako Santa Claus. Když zakopnu, tak se znáším jako kosmonaut. Yeah, I got that on video. Surprise, motherfucker. Jseš piča, blbá! Tak, hele, ještě dáme takzvané koupandu Midindo. Dělej! Pojď! To je debil, no tak to se neviděl. Já odcházím! Já odcházím! Jsi až prdel. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pozemšťané, jestli mě chceš vojebat, tak to řekni. Rozumíš? Vojebej mě hned v obchodě. Tak dělej hned, a? Ty pičo, kurva, tak to ne. Co? To ne, teď jsem to čistit. Teď jsem to píče, kurva. Ty vole, tak to. Víš mě, jak jsem čistil, hejde? Ty jsi to byl. Jasně. Pičo, se podívej. Tak to ne. Takže se budeme chovat, jak? Už je tady ta svině. Zavřeš,